Předtím, než zahájí pan starosta slavnostní stříhání ostrými nůžkami krásné stuhy, tak jsme se sešli proto, aby nám děvčata zpříjemnila dnešní den speciální s modní přehlídkou, která se jmenuje Extravagance. Takže dovolte i mně, abych vám popřál hezké sobotní odpoledne a mám strach, že když vidím tak početnou účast, že v takovém počtu diváků jste přijali naše pozvání na slavnostní otevření části Bernovy vápenky, tak mám z toho úžasnou radost. Děkuju vám. Samozřejmě, že takovýto akt se neobejde bez oficiálních hostí, takže dovolte mi, abych přivítal mezi námi celou řadu návštěvníků, ale budu jmenovat jenom některé, protože jich je asi na 50, takže bychom tu byli poměrně dlouho. Takže tady na pódiu vítám zástupce Pardubického kraje, pana Václava Kroutila, člena Rady Pardubického kraje. Po jeho pravici je generální ředitel Holcimu Prachovice, pan Sater. Prachovická cementárna nám odvedla velký kus díla při rekonstrukci této stavby. A úplně na pravém křídle je pan místostarosta František Novotný. Dále si dovolím přivítat generálního dodavatele firmu Matoušek, akciová společnost Brno, jsou tu zastoupení pana ředitele Šobáně a vedoucího zdejší stavby pana Bulvy, takže ty také tady vítám a s velkou radostí. Vítám zástupce tisku a samozřejmě vítám všechny ty lidi, kteří se podíleli, bylo jich nepřeberné množství, kteří se podíleli
na tom vnitřním uspořádání to, co vám dneska po 15. hodině předvedeme. Jak už jsem říkal, nebudu jmenovat, ale děkuji jim. Kolem roku 1870, kdy byla zapálena zde v Zavraci první vápená pec. Je to ta velká vápenka, která stojí vedle. Vidíte ji podle těch vyšších komínů. To byl rok 1800, kolem roku 1870 a tehdy se dovážel vápenec z Práchovic s koňskými povozy. Další data historická, která jsou potřeba zmínit, je rok 1882-1883, kdy byla zbudována železniční trať Čáslav až do Třemošnice a zároveň byla zbudována vysutá lanová dráha, která dopravovala vápenec z Práchovic až do Třemošnice. Jedna taková fajnost historická byla dlouhá přes 9 kilometrů a prakticky to byla nejdelší vysutá lanová dráha v tehdejším celém Rakousku-Uhersku. Tolik pro zajímavost. Na to, co pan Novotný načal, ta otázka těch dalších peněz je samozřejmě na snadě a pokusím se to tlumočit panu hejtmanovi. Takže děkuji panu Žeru Žoutilovi. Dá se říci, že vše podstatné v podstatě bylo řečeno, ale přesto dovolte mě jako starostovi Třemošnice, abych osobně poděkoval všem, jak říkám, nebudu jmenovat, kteří se na této stavbě podíleli. Byla to nezvěrná práce a poslední 3 týdny to byl teda opravdu kalup. Takže děkuji stavbařům, historikům, výtvarníkům, moc krát děkuji za tuto stavbu, kterou v Třemošnici dneska otvíráme. A teď teda mi dovolte, abychom tuto vápenku probudili a uvedli do života, abych požádal pana inženýra Kroutila a pana ředitele Satera, aby přestříhli pásku. Prosím, hop. Děkuji, vápenka vstoupila v život třemošnických občanů. There comes a time when we get a certain time when the bus must take to job all of us. There are people working. We do believe, and we want you all to know that a man can make a real change in lives. We are all a part of. Seems friendly team. Strength, performance, passion is our aim. We are a team. We are whole team. We are the team. And the products we make, they're building our own lives. Make a stronger day with you, whole team. Sell them products, and you see they're satisfied, and they can no more live without us. As whole team has shown us how to be the best, so we work. Forgot all that till the end.